Ahoj, já vás vítám u mého prvního vlogu a tento vlog bude vlastně o tom jako 20 faktů o mně, takže a nebudu to zdržovat, přejdeme úplně na ty fakty. Fakt číslo 1. Mám rád zelenou, stejně jako ment. A neříkejte, že kopíruju. Fakt číslo 2. Mám rád zvířata. Nežeruje. Mám rád zvířata proto, že jsou tak chlupaťoučka. A přítulná. A taky. Za třetí. Vždycky jsem miloval plešáky. Není to divné, je mi 13 a mám rád plyšáky. No co si s tím budu vidět hlavu? A ty má rád plyšáky a je mu tak 20. No, dobře. Fakt číslo 4. Vždycky jsem snad jediný člověk na světě, kterým chodí rád do školy. Fakt číslo 5. Ptáte se, jestli mám někdy větrák. Ne, nemám větrák. Fakt číslo 6. Tohle plyšáka snědl můj pes. Fakt číslo 7. Ani už vlastně nevím, jak ty fakty dál bych pokračovali. Jo, tak dejme tomu fakt číslo 7. Tamto nejsou dveře. Teda tamto ta skříň nejsou dveře. To je skříň. Fakt číslo 8. Nemám zdroj elektřiny. Další joke. Fakt číslo 8. Mám na okně kytky. Fakt číslo 9. Mám strach z vody. Fakt číslo 10. Už v tomto věku mám kolo. Fakt číslo 11. Myslíte, že mám tenhle klobouk v poutě? Máte pravdu. Fakt číslo 12. Nemám trenky. Fakt číslo 13. Rád koukám na Simpsony. Fakt číslo 14. Mezi mé oblíbené seriály patří Simpsonovi, Futurama, Čas na dobrodružství a taky. To je vlastně vše. Fakt číslo 15. Mám psa, kterému jsou 3 roky. Fakt číslo 16. Na stěně mám nalepené samolepky. Fakt číslo 17. Mám žlutou zeď v pokoji. Chci si to přemalovat na oranžovou, ale až potom. Fakt číslo 18. Chci si přemalovat zeď na oranžovou. Fakt číslo 19. Pan Benz je starý dědek. Fakt číslo 20. Spím s otevřenými očima a s odkrytou peřinou. To je vše. Takže tohle by bylo pro dnešek všechno. Doufám, že se vám videjko líbilo. Jestli jo, tak dejte like. Dislike. Subscribe. Unsubscribe. A čau. Čau.